Tak přátelé, já vás zdravím opět dneska, včera, dneska, každý den. Chtěl bych zase na chvíličku využít toho, té úžasné techniky a předat vám některé moje dnešní možná, nevím, jestli to někoho zajímá, ale já věřím tomu, že to má smysl pro mě a pro vás taky. A když to já mluvím, takže mi to něco přináší dobrého, a když to vyslyšíte, že vám to taky může přinést něco dobrého, tak proto ten čas strávím tady nad tím trochu a tak se vám omlouvám, pokud vás otravují, obtěžují, ale poslechněte si to, já věřím tomu, že vás to zaujme. Dneska jsem šel po městě tady v Těšíně před chvilkou, možná před hodinkou a teďka jsem šel tak trochu projít ještě večer a viděl jsem tam někde ve městě nějakého experta, duchovního hledáče možná, který měl pod paží několik knížek Bhagavita a takové jakési duchovní nauky a vypadal tak nějak divně z mého pohledu, protože měl dlouhou sukni až k zemi, byl to synek asi 40 letý, měl takový strakatý vlasy, nějaký dlouhý copánky a byl takový nějaký happy a šel tam po té ulici a nějak jsme se potkali. A on mě viděl, já jsem ho taky viděl, asi říkám, já mu řeknu něco, já se rád s ním potkám, jo. A on taky hledal nějaké lidi, s kterým by nabízel to svoje učení duchovní, ty duchovní nauky. A tak jsme se nakonec potkali a on se teda přiřítil ke mně, já jsem zpomalil, abych mu neutekl, nechtěl jsem mu utéct, chtěl jsem mu přidat to moje poselství. A to bylo strašně zajímavé tady, to setkání. A on než začal nějak něco mluvit, jo, já mu říkám, že já si vím, že je jakýsi ten duchovní hledáč, že má ty knížky, ty Bhagavity a takové ty jakési věci, ale že mám jako jinou knihu a že jsem křesťan a že ty věci jsem kdysi četl a že jsem došel k závěru, že nejsou v pořádku, že ta realita je o něčem jiném, a že jsem vlastně uvěřil v toho Ježíše Krista, který zemřel za moje hříchy a že jsem to přijal vírou. A on říkal, že ta pravda je v těch jeho knihách, v té Bhagavitě a podobně. A já jsem mu říkal, a tak kdo tam podle těch knih řeší otázku tvého hříchu, tvých hříchů, protože za ty hříchy prostě člověk musí zaplatit jednou dříve nebo později. A on prvně to tak jako by nechápal, co to vlastně ten hřích je. Já říkám, víš co, když se nebudeš učit ve škole, tak dostaneš pětky, A když prostě budeš jezdit autem prostě na červenou a budeš jezdit 180 přes obec, tak zaplatíš, prostě to jsou hříchy, všecko, A za to je třeba zaplatit, když člověk něco zasadí, tak to prostě bude muset sklízet, předtím neuteče, A kdo řeší u tebe tu otázku, abys nemusel zaplatit za ty špatné rozhodnutí, A on říká, no, tady to mám v těch knihách, ten můj Bůh z té knihy tam, ten mi odpustí ty moje hříchy všecky, A já mu říkám, víš co, podle Bible ne, podle Bible mzdou hříchu je smrt, za hříchy musí někdo zaplatit, není pravda, že Pan Bůh to odmaže, ne, tohle je špatné pochopení Bible, Pan Bůh zaplatil za ty hříchy lidské, tím příběhem s Ježíšem Kristem na kříži, že prolil tu krev na kříži za naše hříchy, aby ten, kdo věří, my to vírou musíme přijmout. Ale není pravda, že Pan Bůh vymaže ty hříchy takhle nějak, u každého, To není pravda. Za hříchy musí být zaplaceno krví, A to je, ta Bible to celé mluví ze všech stran pořád do kolečka, Za hříchy musí být zaplaceno smrtí, Ale
My tady máme Pana Boha, který poslal Ježíše Krista, jo, a on se rozhodnul, Bůh se rozhodnul, že on zaplatí za naše hříchy. Ale abychom my nemuseli za ty hříchy platit, jo, tak musíme věřit v toho Ježíše Krista. To jsem se mu snažil vysvětlit, jako jo. A on říká, že ta Biblii nevěří, že ten Ježíš Kristus není ten, to, co tam je napsané o něm. Jako, že to není pravda, jako jo. Já říkám, no ale, i když to si myslí, že to jako nemusí být pravda, jo, tak pořád to jeho učení neřeší otázku, jak uniknout před těma vlastníma klackama, jo, před těma špatnýma rozhodnutíma, jako jo, protože když člověk, nakonec člověk stárne, že jo, a prostě vidí, že se proměňuje a že tady nebude na věky a že platí za něco, jo, když budu žít nezdravě, jo, začnu od zítřka pít jenom rum, jo, tak prostě budu muset zaplatit za to, jo. Takže on jako nakonec říká, že tomu nevěří, jako jo, a že Pan Bůh mu odpustí ty hříchy a že nemusí věřit v Ježíše Krista, že za něho zemřel na kříži, jako jo. A já si myslím, že to je vedle jak ta jedle, jo. Bible mluví dost jasnou řečí a my musíme přemýšlet o tom a musíme nakonec asi, abychom fakt věděli, o co go, jako, abychom poznali tu pravdu, jo. Tak podle mě bychom měli konfrontovat ten náš život s Biblí, jako, jo, s tím Božím slovem, aspoň s tím evangeliem. Jo? Jinak jsme v letadle, letíme hore nohama a si myslíme, že letíme v pořádku. Jo? Že nemáme ten výchozí metr nějaký pro naše přemýšlení. A to evangelium a ta Bible dává logiku v tom, když se tomu trochu oddáme, otevřeme, jo, a začneme o tom přemýšlet, jako jo. Bible jasně říká, že mzdou hříchu je smrt, že musíme prolít krev za hříchy, respektive, že někdo musí prolít krev za lidské hříchy. Jo? Jo? A pokud se jedná o mě, tak buď já, anebo někdo, kdo mě miluje tak moc, že je ochoten za mě jít na ten kříž, jo, a to ten Ježíš, já to můžu přijmout tou vírou v Ježíše Krista, jo. A takže jsem vám to chtěl říct, bylo to strašně zajímavé, on se potom tak jako nějak nervnul, ten člověk, jako jo, a já mu říkám, víš co, seš vedle jak ta jedle, letíš hore nohama v tom letadle, jako asi myslíš, že letíš správně a za chvilku se roztřískáš, jako jo, a on už nebyl schopen potom mluvit nic a už prostě utekl, jako jo, se tak rozhazoval rukama, jo. A viděl, že... Já mu říkám, víš, já jsem ty knížky kdysi čel, jako jo. Ale ty knížky neřeší otázku našeho hříchu, jo. Ale Bible řeší, nám nabízí, že ten Ježíš přichází tady a říká, ty já ti dám tu platbu za ty hříchy, jo. Takže to bylo asi moje dneska taková zkušenost a možná bych ještě připomenul klíčový verš biblický, jo, kde ten Jan 3:16, podle mého to je dobré o tom přemýšlet, jako, jo, a tam se píše, neboť tak Bůh miloval svět, že dal svého syna Ježíše Krista, že ho vydal, aby každý, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Jo? Že nemusíme zahynout, jo? Nemusíme zaplatit smrtí za ty naše hříchy, jo? Pokud budeme věřit, že Bůh sám zaplatil za ty naše hříchy smrtí Ježíšem Kristem. Jako, jo? A to je klíčové poselství, přátelé, tak já vám přeji, ať o tom přemýšlíte, jo? Ať konfrontujete ty svoje názory s tím biblickým pohledem, jako jo. Pokud si myslíte, že to je nonsens ta Bible, jo, tak přesto zkuste o tom přemýšlet a číst to hlavně, jo, se seznamovat s tím, jako jo, a hledat, jako ptát se, Bože, jak to je, jo, protože můžeme letět skutečně hore nohama v životě, jako jo,
a najednou přijde účtování, jo, protože to člověk zasevá, to bude sklízet, jako, jo. To jsme si určitě vyzkoušeli v životě moc krát už, jako ve škole si to člověk vyzkouší, jako se neučí, kašle na to, jo, a přijde výprask, jako jo, je lehkomyslný, jako jo, a něco zanedbá, přijde výprask, pořád se to opakuje, jako jo, a Bible říká, smířte se s Bohem, jako jo, čiňte pokání a věřte v Ježíše Krista, věřte Bibli, věřte Bohu, jo, a hlavně zkuste hledat Boží pravdu, ten Boží pohled do těch věcí. Jo. Začněte brát vážně Boží slovo, které je životem pro nás, věčným životem. Jo. Přátelé, tak vám zahraju písničku ještě, pokusím se teda jednu pěknou, já doufám, že se mi to trochu podaří. A písnička začíná jako tak, jako dost, bych řekl, možná černě, ale ten beznadějný příběh se potom otočí. A to je perfektní, jako jo. A ten náš život nemusí skončit blbě, jako jo. To je biblické poselství taky. Nemusí to skončit blbě, jako jo. Ale je třeba do toho investovat ten čas. Je třeba získat tu křesťanskou víru, jo. Jakým způsobem? No, Pavel apoštol říká, slyšením evangelia, jo, že ten příběh začneme zkoumat, číst, přemýšlet a možná, to tam není, to si vymýšlím teďka, ale přijde z toho víra, která nás zachrání, jo, z našich hříchů, jo, že nebudeme muset platit za ty hříchy, jako, jo, protože jsme tu platbu přijali, jo, že to někdo za nás zaplatil, ale za hříchy musí být zaplaceno. Není pravda, že se to tak jako nějak vstřebá. Jako, jo. Podle Bible za hříchy musí být prolita krev. Jo. A takže vám přeji budoucnost a naději, jo, ale ne falešnou naději, jako, jo, ne falešnou naději, že si něco vymyslíte a si myslíte, že to dopadne takhle a dopadne to úplně jinak, jo, protože Pán Bůh stanoví pravidla hry, jako jo, ne my, jako jo. My si můžeme o tom myslet a můžeme si myslet, co dopadne dobře, jako jo, ale pokud nebudeme činit pokání a nebudeme věřit v Ježíše Krista, jo, pokud mu to nepředáme, jo, tak můžeme mít sebe krásnější představy o naší budoucnosti, ale dopadne to blbě, jo. No, stejně jako děcko ve škole si může myslet, že dopadne u zkoušky dobře, a když se prostě nebude učit, jako, a když na to bude kašlat, jo, tak to dopadne blbě, jako, jo, a může mít super naději a může být v pohodě. Takže písnička nakonec dneska. Stmívá se všude, stmívá, pouze tuším, co bude dál. Svíčka mi svítí na krok, moc se bojím, co až dohoří. Svítá v mém srdci, svítá, Ježíš frází, noc prohrála. Srdce mi daroval. Tma prohrála den, zvítězil tam na Golgotě. Tma prohrála den, zvítězil tam na Golgotě. Fajn, přátelé, mějte se krásně a zachovejte zájem o Boží pravdu, která je zjevena v Biblii skrze Ježíše Krista. Ježíš Kristus sám říkal, že přišel lidem říct pravdu o tom, jak se věci mají. Jo. A my si často vymyslíme naši jako nějaký, si myslíme, že máme recht a prásk, zeď. A rozbitý kokos.
Takže hezký den a pokračujeme. Já doufám, že budeme pokračovat dál, přátelé.